matematika není počítání. Já se jako často shledávám s tím, že lidi si myslí, že matematika rovná se počítání. Ano, samozřejmě to počítání tam je taky schovaný. Je to jako nedílná součást, ne, je to, ale je to v podstatě nástroj pro to matematika. Jo. Skryté aplikace matematiky jsou velký. Ta matematika má v tomhle trošku, bych řekl, nevděčnou roli, protože je vlastně skrytá v těch vědeckých objevech, které pak skutečně lidi už vidějí a používají. Ať už teda konec konců tady všichni máme smartfony, že jo, tak to, kde se ta matematická analýza, nebo to, co já dělám, aspoň nějak jako vzdáleně aplikuje, jsou právě typicky modelování různých že třeba proudění tekutin, to znamená například aerodynamika profilu letadla, že jo, křídla, když kolem mě proudí vzduch, nebo proudy v oceánu. Objevuje se to i v biologii, v akustice, v zpracování signálu. Já jsem vyjel na Fulbrightovo stipendium v rámci postgraduálního stipendia jako visiting student researcher, což vlastně znamenalo, že jsem tam vyjel s projektem, který souvisí vlastně v širším smyslu s mojí disertační prací. Jako jestli je tam až jako odlišný studium matematiky, to nemůžu úplně, to bych úplně neřekl, protože stejně jako mi to tady dělají s tuškou a papírem hold. Strávil nakonec jenom 7 měsíců, protože zkrátil kvůli té koronavirové situaci v Americe. Poznal jsem spoustu nových lidí a s některýma jsem navázal i jako trvající přátelství. Z osobního hlediska mi to dalo samozřejmě jako neocenitelnou zkušenost, což teda jsem svou Fulbrightově komisi velmi věčný. Hodně lidí má negativní vztah k matematice, co si bohužel myslím, že už vzniká trošku na střední a základní škole tím, jak je matematika vyučovaná a podávána, bohužel. Matematika jako je spíš hledání jakýsi obecní pravdy a prostě zkoumání světa jako z hlediska nějakých čistě logických kroků. Jako není to spíš jako, nejsou to kupecké počty. No.